Ten večer. To trvalo zoufale dlouho, než mi Nana odpověděla na moji zprávu. Dostala jsem strach a zachvátila mě ještě větší úzkost. Když už jsem to nemohla vydržet a po půlnoci znovu hmátla po mobilu, zjistila jsem, že mám novou zprávu. Víš, opravdu jsem napůl Japonka. Táta byl Američan, ale když mi bylo 6 let, tak náhle umřel. Ale kdyby se vědělo, že jsem Míšenka, tak by Japonci pořád omílali, že to je teda jasný, proč jsem taková krasavice. Podle lidí z firmy je lepší o tom mlčet. A já mám dělat, že jsem Japonka stejně jako oni. Mně to nevadí. Pro mě je hlavní, že můžu zpívat. Lidi kolem jsou tak hrozně otravní. Zoufale se snaží o to nezničit mi image. Nabádají mě, abych si ji nezničila, ale já jsem jaká jsem. Lidi jsou únavní. Den na to lilo od rána jak z konve, a v supermarketu, kde jsem dělala, nebylo moc lidí. Pach z gyozy, kterou jsem neprodala, se mi dostal do šatů i do vlasů. Práce mě nijak netěšila. Už zase si to nedokončil, Nobu. Chlapni. Ale třeba už na ně konečně docvaklo, co k ní cítíš. A teď je celá strápená, protože jsi to jenom nakousl. Ach jo, co mám teď dělat? A nechytnou. Nemáš oheň? To teda nemám. Kde jsi prosím tě zapomněl ten svůj mega zapalovač? Člověk většinou nestrácí, co mu visí na krku. Co mám dělat? Já ho měl tak rád. Byl fakt vzácnej, takovej už neseženu. To byl trest boží. Asi tě proklel sám král démonů. To asi jo. Co? Čau, Jasu. Kde je Nana? Ještě tu není, tak jak to šlo v tom vydavatelství. Počkej, až přijde Nana. Nenapínej nás. O čem je řeč? Víš, Shine, v noci jsem se ti nemohl dovolat, měl jsem o tebe opravdu strach. Ale jsem moc rád, že jsi ještě naživu. Zase nějaká ženská? Měl by se zdát dohromady. Je to moje práce. To, že je práce? Jasu, jak to šlo v té firmě? O čem to furt mluvíte? Talent scout? Tak moment, hlavně klid. Uklidni se na ní, uklidni se. Kdyby ses měla uklidnit. Pěkně se uklidni a pěkně mi to vylož. Vylož? Tak poslouchej. Rozeslali jsme do nahrávacích společností demo a video z posledního koncertu. No a jedna ryba se zakousla a zavolala nám.
Je to Gaia Music. Cože? Ti jsou ale děsně slavní, znám je dokonce i já. No jo, je to jednička na trhu. Takže vy dáte desku? Ne, tak daleko nejsme. No ne. Já jsem měl dneska s někým od nich schůzku. A ten chlap se nejdřív přijde podívat na náš další koncert. Jestli to půjde dobře, začneme se s ním bavit o podmínkách. Opravdu? Jsem si jistá, že to máte v kapse. Koncerty Blastu jsou naprostá bomba. To jsou, co? Takže je ruka v rukávě. To bude snadné. Jo, to bude snadné. A kdy máte další koncert? Na konci měsíce, ne? 28. Musím zavolat Misato. No, všichni byli na dnešní zkoušce jak smyslu zbavení. Nobuovi dokonce praskla struna. Přísahám, že budu lepší než on. Takumi. Měla si tam dneska po práci zaskočit. Poslouchej, Nano. Včera, teda předevčírem. Prostě tu noc po posledním koncertu Trapnestu přišel k nám do bytu Takumi. Jo, já vím. Já si všimla, že jsi úplně mimo. Mluvila jsem na tebe, ale ty jsi mě ani neslyšela. Ona to ví. Odpusť mi. A co jako? Víš, nějak mi to najednou nemyslelo. Musela jsi z toho být překvapená, že jsem ti ani nic neřekla. Překvapená jsem teda byla, ale nemusíš se mi omlouvat. Myslela jsem, že když nám přišel Takumi, tak ta party už skončila a ty ses rozhodla, že se zajdeš podívat k Renovi. Ale pak mě napadlo, že jsi možná odešla, abys nás tu nechala o samotě. Ale blbost. Odešla jsem, protože mi Ren poslal zprávu. Aha, to je dobře. Ale Nano, ty jsi mi říkala, že nechceš, aby tu Ren přespával, protože by mi to mohlo vadit. Teď už na tebe budu taky myslet. Ne, to fakt není třeba. Já stejně přemýšlím, že se načas přestěhuju k Renovi. Ne? Pivko? Ty chceš bydlet s Renem? Jen 2 týdny, co budou mít Trapnesti volno. Ren už nemá skoro nikdy volno, tak toho chci využít a být taky trochu s ním. Aha, to je fakt. Chce být přece s Renem. Takže odteď se už nemusíš hlídat. Klidně si sem voď Takumiho každý den. Ten by sem každý den nechodil. Prý má spoustu práce, i když zrovna nehraje. Ale možná se jenom vymlouval. Ale ne, myslím, že to nebyla výmluva. Má toho tolik, že se mu hromadí práce a on pak musí všechno dohánět, když má volno. Takhle mi to tedy říkal Ren. To jsem ráda. Jo. Nic se neboj, ten se tu objeví znova. Nikdy bych neřekla, že mě budeš takhle podporovat. Opravdu si mě překvapila. Vlastně jsem ti to nechtěla přiznat. Promiň. A proč? Já se bála, že budeš proti tomu. Já a proti? Je fakt, že mít vztah s muzikantem, kterého obdivuju, může vypadat trošku pitomně. Mně samotné to přijde hodně pitomé. Co je tohle za řeči? Ne, že by Takumi nebyl úspěšný muzikant, ale kvůli tomu ses do něj přece nezabouchla, nebo jo? Že ne kvůli tomu? Ani nevím. Pro mě je Takumi asi opravdu nakonec ten Takumi z Trapnest. Nikdy jsem na něj jinak nepomyslela. Kdyby se mě někdo zeptal, jaký je člověk, tak bych možná odpověděla, že dost hrozný. To je fakt. Hrozně mě štvou holky, co se zabouchávají na první pohled do slavných chlapů. Ale nemůžu ti nic vyčítat. Když jsem viděla, jak se s Takumimu rozbrečela v náručí. A Takumi ho to určitě taky muselo dostat, jak se kvůli němu tak upřímně rozbulela. Kdyby ses mu nelíbila, vycouval by. Určitě bys ho tím svým brekem otrávila, takže to bude dobrý. Jen tak dál. Možná budou mít naši známí z tebe a Takumiho divný pocit. Hlavně Jasu má ke starostem sklony, ale toho si nevšímej. Počkej, Nano, ty jsi o tamtom... Co? O jakým tom? O Takumim a mně. No víš...
To, jak jsi nás tam v noci viděla. Řekla jsi o tom všem? Promiň, řekla jsem o tom Yasuovi. Neměla jsem? Ale ne, Yasu mi vůbec nevadí. Já myslela Nobua, neřekl mu o tom Yasu? A to ne, Nobua Shin to slyšeli od Takumiho. Řekl, že by před ním vrtila ocásky. Nobu se zlil jako čůň. Co jsi to řekl? Ale on to jistě nemyslel vážně. A kromě toho, pokud vím, šel odtamtud rovnou za Hachi. Většinou ho takové holky akorát děsně štvou. Shin mu vychrstl do obličeje pití. A to už jsem se bál, že to fakt zle skončí. Jsem si jistý, že to Hachiko myslí vážně. A co teda Takumi řekl na té párty? Myslím, že všem jasně řekl, že se teď budete často vídat. Že se budem vídat? Určitě všem s tím svým stoickým výrazem vyžvanil, že jsme se spolu už vyspali. Snad ho už prokoukla. No, buď ti prý začal něco říkat a nedopověděl to. Stalo se mezi váma něco? Víš, Nobu, jsem včera v noci přišel, že mi chce něco říct. Něco v tom smyslu, že bude lepší než Takumi. Já jsem to tedy moc nepochopila, ale... Aha, takže ti přišel vyznat lásku. Možná to tak bylo, ale on to nedokázal říct jasně. To hádám ani nemusel. Všichni jsme si všimli, že je do tebe blázen. Ale já jsem si toho vůbec nevšimla. Co mám dělat? Tak proto ses neukázala ve zkušebně. Ale... Tím se vůbec netrap. Ty s tím nemůžeš nic dělat. Seš přece zabouchlá do Takumiho. Jistě. Osudová láska? Já jí docela fandím. Nakonec jsem přece romantik. Mně stačí štěstí na dosah ruky. Já prostě nemůžu nikdy v ničem vyhrát. Já nikdy v ničem nevyhraju. Já už takhle nemůžu dál. Jsem lepší než on. Když už to víš, tak tady konečně přestaň brblat a jdi do ní. Jestli Hachi přestane chodit do zkušebny, budeš si za to moc sám. Nevím, jestli se mám pustit do přímýho útoku. Mám pocit, že je to marné. Jak marné? Do háje, kdybych měl šanci v něčem vyhrát nad tím šmejdem. Ty ji máš? Cože? No... Nezvedneš to. Musím jít. Do práce? Nenech se chytit. Hele, proč si jako oblíkáš můj nejlepší oblek? Shine, počkej. Nejdřív mi odpověz. Jak nad ním můžu vyhrát? Láskou. Haló, to je Shin. Ano. Ano, moc se omlouvám, byl jsem mimo. Můžu si ho u tebe teď vyzvednout? Že jsi ho tu zapomněl schválně. Jen pojď dál. Lejlo? Hmm? Nejdřív zaplať. Noční vítr přinesl na něm zpěv až ke mně. Byla to píseň, kterou nám Nobu přehrál v den, kdy přijel do Tokia. Tuhle písničku mám nejradši na světě.
Ach jo. Ta šílená Yamadová si bude zas stěžovat. Promiň, že jsem tě včera tak přepadnul a chrlil ty bludy. Ale když už jsem tě vytáhl ven, řeknu ti to jasněji. Víš, já... miluju tě. Víš, tohle jsem tím pozváním ale vůbec nemyslela. Aha, pak tu nemám co pohledávat. Ty ten zapalovač nechceš? Jestli chceš, tak si ho nech. Nezlob se na mě. Lhal jsem, že si účtuju 100 000. Občas dostanu balík na znamení vděku. Ovšem celých 100 litrů na ruku mi ještě nikdo nedal. Lejlo, to je poprvé, co si skoupila chlapa? Nejdřív si ze sebe dělala zlou holku. A já ti to skoro věřil, ale poznal jsem, že je to jinak, jen co jsme vlezli do postele. Nemusíš si hrát na drsňačku. A když už si chtěla tak mermomocí vyhodit 100 litrů, tak spolu můžeme strávit ještě jednu noc. Tak mi cinkni, až budeš mít náladu. Dobrou noc, Lejlo. Sladké sny. Srdce mi tluče radostí. Svírá se mi hrudník. Mám pocit, že jsem udělala velkou chybu. Dobře vím, že je to dost zoufalý, že se ti vyznávám zrovna teď. Vím o tobě a Takumim. Nechtěla jsem, aby se to dozvěděl. Jsi do něj zamilovaná. On to ví. Nechtěla jsem, aby se to dozvěděl. Já nevím, jestli jsem opravdu zamilovaná do Takumiho. Třeba si to jen namlouvám, abych si ospravedlnila, že jsem se s ním vyspala. Já už nic nevím. Nezlob se. Určitě jsi chtěla přijít do zkušebny, ale nedorazila jsi tam kvůli tomu, co jsem ti řekl. Ne, to nebylo proto. Musela jsem do práce. Mně to vadit nebude. Choď tam normálně, jak jsi byla zvyklá. Všem se po tobě moc stýská. A mně se po tobě stýská taky. Děkuji. Jsem tak rád. Stačí. Co budu dělat? Jsem tak šťastná. Buď moje navždy. Mám z toho větší radost než ze slov, která mi řekl Takumi, kterým nevím, jestli můžu věřit. Proč si mám schovávat krabičku od jeho cigaret? Kéž by se to s Takumim nebylo stalo. To bych se jistě zamilovala do Nobua. Chtěla jsem být Nobuova holka. Ale jestli za mnou Takumi přijde znovu, určitě se s ním zase vyspím. Neodolám mu. Co vlastně chci? Když se v tom budu takhle potácet,
tak se nikdy neukotvím. To přece nejde. Když jsem se pak ráno probudila, byla už Nana pryč. Zbyl tu po ní akorát vzkaz na stole. Nemusela jsem se cítit osamělá. Mohla jsem jí kdykoliv vidět ve zkušebně. A šlo jen o 2 týdny. A po těch 2 týdnech se přece vrátí, nebo ne? Víš, Nano, neuplyne ani jeden den, abych si nepřála, abys tu se mnou byla. Občas tě i v duchu volám. Znovu. A znovu.